Čaute, vítejte u dnešního videa. Dneska tady máme ten slibovaný vlog z Pročupu. A teď už teda jenom počkat na příjezd Funnyboye a můžeme jít rovnou na workshop. Takže zatím čus, se vám ozvu. Jdeme se setkat s Funnyboyem. Čus! A už jdeme na workshop, už jsme skoro u haly. Takže se vám asi ozvem až tam, nebo ještě v šatně. No, ještě v šatně. Jo, až v šatně. Dejte like, komentujte video, odebírejte, sdílejte. Podívejte se na můj kanál. Ne, to ne. Dívejte se na mě. Na něj ne. Co, tak řekl čau. Ok, čau. Odkaz na něj bude zhranit v popisku videa. Nebo ještě na konci. Albo ne, dělal stranu. A jo, budeš to tam mít. Bude to dáš se mnou, jo. Jo, to je všechno, čau. Oh, ty vole,